Děkuji moc krát. Díky. Si moc vážím pozvání a vážím si toho, že jste přišli a věnujete hodinu svého času poslouchání psychiatra, což není úplně oblíbená činnost v naší populaci, ale stále se bohužel těch duševních chorob množí a je nás stále méně. Prakticky každý obor medicíny je dneska v krizi a je to velmi obtížné najít péči. Já jsem sice psychiatr, ale prošel jsem akademii ve smyslu toho, že jsem studoval postgraduální program v oboru neurovědy, kdy ještě s panem doktorem Burešem, který byl přísným zkoušejícím, jsem prošel opravdu tím rigorózním programem a zanechalo to ve mně dlouhé stopy, takže i dneska, přestože mám psychiatrickou ambulanci, vedu psychiatrickou kliniku, tak stále mě baví neurovědy a to, co asi nejvíce rozvíjíme, jsou stimulační metody. Já nechci říkat, že to jsou metody, které jsou pro všechny, jsou to opravdu metody, které jsou výzkumné, na kterých se hodně pachtíme, ale snažíme se hlavně tedy v oblastech, na které nestačí současná léčba, pacientům pomáhat. Já vás provedu tím labirintem, který je opravdu velmi členitý a ukážu vám pak taky takový obskurní metody, které třeba ani neděláme, ale se taky používají k léčbě duševních poruch, protože snaha ulevit trpícímu od duševní trýzně je stará jako lidstvo samo, stejně jako sami duševní choroby, to znamená, víme, že už ve starověku se používaly některé stimulační metody. Jeden z mých kolegů vždycky říká takovou tu indickou stimulační metodu, kdy vás přivážou ke kůlu a proti vám se rozeběhne cvičený slon, který se přesně před vámi zastaví. A ta šoková metoda vede k tomu, že se mozek velmi výrazně aktivuje a vede také často k odeznění některých duševních potíží. Jako by si člověk řekl, že může být ještě hůře, než mi bylo, ale to je pod čarou. Jenom zmínka, abych to tam nasměroval. Dnešní model patogeneze duševních poruch, najdete spoustu řečí o biopsychosociálním modelu. Ono je to pravda a je to v zásadě to, že na nás působí všechno, co je kolem a působí to na náš genetický materiál, který může v sobě obsahovat některé základy už biologických abnormalit, které potom ty funkční systémy činí neúplně adaptivní a dochází k rozvoji. Tady ukázka třeba u pacientů s bipolární poruchou, geneticky podmíněná změna funkce některé oblasti mozku, která v interakci s prostředím potom vede k rozvoji duševního onemocnění. Kdybyste hledali, mně se velmi líbí pojem expozom, což je vlastně něco, co na nás všechny působí a je to celá paleta vlastně těch jevů a vlivů, které na nás působí, včetně tedy stresu, včetně znečištěného životního prostředí. A ono si říká psychiatr, co tady mluví o znečištěném prostředí, ale znečištěné prostředí je například zdrojem aktivního zánětu v plicních sklípcích a my dneska víme, že aktivní zánět je, nebo ten doutnající, jak vždycky říká koukolík, doutnající zánět, ne, to se mi líbí ten pojem, tak vede k aktivaci různých enzymů v mozku, které snižují naši odolnost vůči stresu, protože způsobí spoustu věcí. Ne všichni jsme na to citliví, ale ukazuje se, že zhruba 30 až 40% nositelů nějaké tělesné choroby má oslabenou odolnost vůči stresu právě v důsledku doutnajícího zánětu, který interaguje s mozkovými funkcemi. Někdy se hovoří také o světě deprese, ono aby ne, a to je obrázek, myslím, že z Lancetu nebo z některého takového velkého časopisu, ještě dávno předtím, než přišla pandemie, dávno předtím, než se rozhořela válka na Ukrajině, ale jenom to, že onemocnění, kterému říkáme depresivní porucha, je jedno z nejčastějších onemocnění lidské populace a tvoří velmi výraznou zátěž, hlavně tedy ekonomickou, ale samozřejmě i každý osud toho člověka je trýznivý, ne vždycky má dobré vyústění, ale jenom, že těch lidí je kolem dneska už možná 500 milionů na světě, kteří mají toto onemocnění. Ne vždycky to končí opravdu uzdravením, tady jenom vidíte ty křivky, jak to vypadá. Bohužel nejčastější výskyt toho onemocnění je v době produktivního věku a tady zase jenom zmínka, to onemocnění se přenáší dál v populaci a je to hlavně tedy problém matek, žen, které vychovávají děti, které nejenom, že dávají ten genetický materiál, který obsahuje určitou citlivost vůči stresu a rozvoji deprese, ale oni ještě dávají ten behaviorální model toho chování, které může být často nějak alterováno. Kdyby vás to zajímalo, velmi hezký model je Tronikův experiment, kdy matka vlastně přestane na dítě reagovat emočně a to dítě neví, co s tím má dělat. Prostě kouká na tu matku, která má hypomimii a začne se velmi rozčilovat a vemte si, jak je důležitý ten iniciální kontakt matky s dítětem. Takže je to další důvod třeba, proč ta onemocnění léčit včas a dostatečně.
Já vás tady nechci umlátit složitými obrázky, ale tenhle ten obrázek ukazuje, jak si dneska moderní věda může sáhnout na lidský mozek. Těch způsobů je samozřejmě spousta, už nejsme odkázáni pouze na patologické nálezy, ale dneska díky funkčním metodám, hlavně ve zobrazovacích metodách, si dokážeme zhruba představit, jak některé oblasti mozku fungují. Máme k dispozici dneska PETové zobrazení pomocí radioizotopů, spektové zobrazení, funkční magnetickou rezonanci, což je neinvazivní možnost se podívat na to, kde dochází ke spotřebě kyslíku, například v mozku, což je analogie spotřeby metabolického substrátu a tudíž i funkce té oblasti. Takže já budu vám ukazovat pár takových videí, které jsou velmi, velmi zajímavé. Ukazuje se, že právě oblast zánětlivé aktivity, která je prezentovaná těmi malými buňkami, kterým se tak dlouho nevěnovala ve vědě pozornost, což je imunitní systém mozku, a kterému se říká mikroglie, astrocyty, které se vždycky se říkalo, to tvoří jenom takovéto podpůrné prostředí pro neurony, ale ukazuje se, že tyto buňky jsou schopny do sebe nasávat neurotransmitery, vypouštět je a ovlivňovat spoustu věcí funkce mozku. Mimo jiné jsou aktivovatelné například zánětem, který se děje kdekoliv v těle. Takže pokud máte astma, Crohnovu chorobu nebo máte, nedej bože, onkologické onemocnění, velice často tyto afekce jsou doprovázeny právě aktivací i mikroglie v mozku. Ono se to málo ví, ale ta periferní imunitní složka dokáže říct si té mozkové, že má vyvinout nějakou zvýšenou pohotovost. My dneska víme, že existují oblasti mozku, které jsou aktivovány, když se nám takzvaně dělají nějaké emoce, nebo když něco prožíváme. Ukazuje se, že velmi důležitá oblast, na kterou budeme, nebo na kterou se centruje pozornost, je oblast takzvaného cingulátového kortexu Brodmanova area, což je takové topografické označení mozku číslo 25. A když máte v experimentu například někomu dát možnost si představovat například svoji nejsmutnější událost v životě, nebo exponujete ty probandy takovýmto obrázkům, tak dojde ke zvýšení prokrvení této oblasti. To znamená, je to jedno z míst, o kterém dneska víme, že právě stimulace může ovlivnit naši náladu tím, že změníme aktivitu v této oblasti. A všechny ty metody, které budu jmenovat a ukazovat, tak se vlastně nějakým způsobem dotýkají této velmi důležité oblasti. Tady jenom ještě ukázka těch důkazů, protože to je to CG25, je spousta. Tady jenom ještě ukázka, jak to vypadá v jiné studii, zase když se podívali na to, kde je největší obrat serotoninu, kde dochází k největšímu spotřebovávání tryptofanu, ze kterého se tvoří serotonin, tak je to právě oblast CG25. A opačná korelace je v oblasti Brodmanovy areje 32, to je ten spodní obrázek označený B, kde zase naopak dochází ke zvýšené aktivitě, když jsme veselí, když máme nějakou radost. Takže ono by se nabízelo, že bychom si do té 32 strčili stimulační elektrodu, ale ten mozek je opravdu daleko složitější orgán, než takhle jednoduše s ním manipulovat. To znamená, dneska víme o tom, že mozek funguje v jakýchsi systémech, alespoň v oblasti té psychiatrie si tak jako říkáme, že jsou místa, která když jsou poškozená, tak ten člověk má takové a takové příznaky. Existuje spousta kazuistik mozků propíchnutých dráty, klacky, různými předměty, kde se potom vlastně mapuje, která ta oblast má co dočinění. Hodně se studuje paměť, která je také velmi důležitá, ale tady jsem jenom chtěl znázornit, že ta oblast toho cingulátového kortexu má velmi čilou komunikaci, hlavně s prefrontálním kortexem, kde jsou naše kognice, poznávání, motivace a tyto věci, chování. A pak také s amygdalou, což je jádro, které je spojováno se strachem, s vyhýbavým chováním, s tím, co vlastně produkuje ty negativní složky. Náš život je vlastně vyhýbání se, nebo hledání slasti a vyhýbání se neslasti. Že? My tak jako se snažíme tím životem probrousit a tyhle ty orgány, které se vyvíjely stovky let, tak jsou tam právě proto. Takže to oblast CG25 je také cílem něčeho, čemu říkáme hluboká mozková stimulace, kde už se dneska opravdu stejně jako u pacientů s Parkinsonovou chorobou zasouvají dlouhé elektrody a stimuluje se ta oblast a to vám budu ukazovat. Já jsem tady hovořil o těch tělesných chorobách, jenom chci říci, že máme zase spoustu důkazů díky zobrazovacím metodám, jak dochází k ovlivnění činnosti mozku při přítomnosti nějakého tělesného onemocnění. To znamená, já se snažím lékařům opakovaně vysvětlovat, to, že váš pacient má depresi, není vada jeho charakteru, ale je to také způsobeno biologickým pozadím toho jeho onemocnění, které je aktivní a které se právě prostřednictvím některých zánětlivých složek dokáže
vlastně vloupat do našich mozkových struktur tak, že změní například koncentrace některých neurotransmiterů. Tady v tom případě jsou to pacienti s reumatoidní artritidou a tady ti kolegové zjistili při tom měření pomocí magnetické spektroskopie, že dochází například v bazálních ganglích, což jsou takové ty jádra, která nám umožňují také, kromě kognice, také pohyb, takže dochází ke zvýšení koncentrace glutamátu, což je látka, která není úplně fajn. Když je jí hodně, je neurotoxická a může způsobovat, a my dneska vlastně ovlivňujeme třeba u pacientů s alzheimerskými demencemi právě to, aby nebyla hyperstimulace glutamátergního systému, to znamená používáme antagonisty NMDA receptorů, na které se ten glutamát váže. Takže při zánětu máte zvýšenou funkci a existuje spousta studií, které ukazují, jak u těch lidí klesá kognitivní výkon, zhoršuje se paměť, to znamená zase moje message těm lékařům je, nedivte se, že když na pacienta vychrlíte 150 000 informací během 15 minut vaší návštěvy, že on odejde a bude se řídit všemi vašimi radami. On si pamatuje 10-15% informací, ten pacient. Za prvé je vyděšen z toho onemocnění a za druhé má biologicky narušen kognitivní systém právě třeba tímto mechanismem. Já jsem ten obrázek nazval trochu science fiction, to je jenom to možná asi také znáte, pokud se o mozek zajímáte. Jsou noxy, které mozek dokáží velmi negativně ovlivnit. Jednou z těch nox je samozřejmě stres, druhá ta noxa je tady to, co jsem vám říkal, to je ta zánětlivá složka, ale pokud dostatečně a silně stimulujete negativními stimuly mozek, to znamená formou stresu, takže si představte zaměstnání ve škole, šikana, rozvod rodičů, přesně všechny ty traumata, která máme, jsou pro ten mozek stres, tak dochází ke snížení tvorby výběžků, které u těch pyramidových neuronů v oblasti hypokampu běžně se tvoří. To znamená, dojde k tomu, že ten strom života vlastně začne takhle chřadnout. A to, co my víme, že to dokážeme napravit, že to není stav, který je trvalý, že ta pyramidová buňka dokáže regenerovat a že dokáže pomocí stimulačních metod například zase se stát tím stromem života, který tady vidíte. Jedna z možností, kterou k tomu máme, je samozřejmě elektrická stimulace, ale existují daleko levnější a jednodušší způsoby a já vám ukážu asi potom ten nejlevnější a nejjednodušší. Doufám, že žijete také v povědomí, že se v lidském mozku neurony dělí. Taková ta pověra, že po narození se už neurony nedělí, ta byla dávno zbořena. My máme dneska jasnou evidenci, že i v lidském mozku vznikají nové neurony. Je tam asi 5 míst, kde se z těch progenitorových buněk tvoří nové neurony. A zase, kdo snižuje, nebo co snižuje množství nově vytvořených neuronů, je stres. Je to zánětlivá složka a je to samozřejmě taky některé ty věci, které rádi děláme, jako že kouříme anebo pijeme alkohol. Alkohol je sice fajn věc v nízkých dávkách a při příležitostném požívání, ale pokud ti lidé konzumují vyšší dávky alkoholu, tak ne ten samotný alkohol, ale jeho metabolit, což je acetaldehyd, je silně neurotoxický a dokáže velmi výrazně potlačit novotvorbu neuronů. A zase si všimněte, konečné stádium alkoholismu je Korsakovova psychóza, to znamená těžká porucha paměti a jsme zase zpátky u toho hypokampu a u těch nově vytvořených neuronů. Těch neuronů se tvoří stále celý život, samozřejmě mladší jedinci jsou na tom lépe, ale průměrně se tvoří podle některých studií 400 až 700 nových neuronů denně. Takže to není jako věc, která by byla neměnná. Samozřejmě, když si vezmete počet mozkových buněk, který se počítá na stovky milionů, tak je to zanedbatelné. Ale někteří autoři například říkají, že právě novotvorba neuronů je velmi důležitá z hlediska působení antidepresiv, z hlediska tvorby paměťových stop. Dokonce jsou takový modely, jestli jste neviděli ten dětský film V hlavě, kde se ty memy ukládají do těch kuliček, tak někteří autoři si dokonce myslí, že ty nové neurony tvoří základ i těch tvorby těch paměťových stop. Samozřejmě lidstvo se snaží depresi léčit a tyto věci ovlivňovat. Já bych jenom upozornil, existuje velmi krásná knížka z dílny toho našeho posledního polyhistora psychiatrie, kterým byl profesor Vondráček, na jehož klinice mám tu čest teďko dělat domovníka, protože to se nedá jinak říct, ta práce je opravdu strašná, ale farmakologie duše, kdybyste se k ní dostali, té knížce, tak je to vlastně škola toho, jak lidstvo adoptovalo z říše rostlin mechanismy účinku a stala se z nich léčiva. To znamená, lidé pozorovali, co dělá například nějaká bylina s koněm,
viděli, že po ní spí, nebo že kráva má nějaké puchýře, když se žere třezalku a podobně. A na základě toho se tvořily hypotézy. Takže hypotéza vzniku deprese vznikla vlastně reverzně. Nejdříve se znala antidepresiva a teprve potom podle mechanismu účinku se řeklo, no když ty antidepresiva zvyšují koncentrace monoamínu, tak deprese znamená to, že je tam málo monoamínu. Není to pravda. Ta story kolem deprese je daleko složitější. Takže my máme dneska obrovské množství antidepresiv. Záleží na lékaři, jaké vybere, některá jsou indikovanější, některá méně, a dneska největší skupina, která se používá, je tahle. Ta skupina těch inhibitorů zpětného vychytávání serotoninu. Proč to říkám před těma stimulacema? Protože existuje velké množství pacientů, u kterých ani přesto, že vyzkoušíme třeba 5-10 antidepresiv, tak se jim nálada nezlepší. To znamená, musíme sáhnout u těchto takzvaně farmakorezistentních pacientů k tomu, že jim nabídneme nějakou další modalitu léčby, a tou právě je stimulace. Jenom podívejte se, jak to vypadá v České republice se spotřebou antidepresiv, ta fialová křivka, co stoupá, tak jsou antidepresiva, ale nebojte, stále nejsme ještě ani pod průměrem zemí OECD, jo. Takže ono to, novináři to často nafukují, jak je to hrozný, ale nezapomeňme, oni se používají také k léčbě úzkostných poruch, což s depresí sice se pojí, ale není to to samé. Tady jenom ještě ukázka, co antidepresiva dělají s tím mozkem. Napravují vlastně tu depleci, která vzniká i v důsledku právě zánětu. Ovlivňují excitotoxicitu, protože od covidu víme, že antidepresiva dokáží potlačit tvorbu těch malých částeček, kterým říkáme cytokýny, což se nevědělo dlouho. A je to další mechanismus účinku antidepresiv. Některá to umí lépe, některá méně. A pak samozřejmě také napravují tu novotvorbu neuronů. To znamená, my víme, že dochází ke zvýšení novotvorby neuronů. Kdybyste tenhle obrázek hledali, tak já jsem ho publikoval s kolegy v časopisu Česká a slovenská dermatologie v článku Atopická dermatitida a depresivní poruchy, nebo respektive a psychické poruchy, protože to je opravdu to nejlepší, co teď asi se o této oblasti ví, a o tom průniku těch tělesných onemocnění s duševním stavem. Já mám tady začerveněný některé ty takzvané biologické modality léčby. Psychiatrie léčí, opravdu to je arzenál. My máme dneska velké množství způsobů, jak těm lidem pomáhat. Občas slyšíte v televizi, jak je málo psychoterapeutů, pak je málo psychiatrů. Nikdy jsem neslyšel, že je málo stimulátorů, teda jako psychostimulátorů. Objevují se různé nové teorie, ale to, co vám dneska ukážu z těch biologických metod, tak je hluboká mozková stimulace, stimulace nervus vagus, elektrokonvulzivní léčba, která je ve veřejnosti často kontra, nebo nemá úplně dobrou pozici, ale já vám chci ukázat, že se to dá dělat i jinak, než je to standardní hnízdo, které nám moc neprospělo psychiatrii, dneska se to dělá úplně jinak. Potom je to magnetická stimulace pomocí pulzního magnetického pole, což je taková metoda, kterou děláme asi na 2 nebo 3 pracovištích. A pak je to stimulace přímým proudem, a pak vám ukážu ještě velice stručně fototerapii, což je taková levná metoda, ke které se můžete dostat i doma, nepotřebujete k tomu mašinu za 2 miliony korun. Ta nejlevnější metoda, jak stimulovat lidský mozek, je tady nakreslená, a to je pohyb. Ono se to moc nenosí, není to moc sexy, když řeknete pacientovi, no máte depresi, doporučoval bych vám, abyste se začal správně stravovat a více se hýbat a byl více na světle. Ale my dneska víme, že při pohybu se ze svalů uvolňují takové malé částečky, kterým se říká myokýny, dneska už se jich zná asi 30, možná více druhů. A ty myokýny jsou schopny stimulovat, včetně tedy samozřejmě různých orgánů, také mozek. Je tady nakreslená ta neuroneogeneze, to znamená, když se člověk pohybuje a má dostatek pohybu, tak si zvyšuje tu novotvorbu neuronů. Další korelát, vlastně, který máme, jsou délky telomér, jestli jste o tom někdy slyšeli. Koncovky při buněčném dělení, koncovky deoxyribonukleové kyseliny. Čím kratší teloméra, tím vyšší riziko, že se stane nějaká mutace. To znamená, my zase víme, že třeba tělesná aktivita prodlužuje ty teloméry. Takže je to depresivní porucha je zkracuje. Je to věc, která se dneska razí. Dokonce ve Spojených státech jsou kliniky pro léčbu demencí, které neléčí těmi farmaky, které prakticky nejsou, nechci říkat, nejsou účinné, ale neumí to moc, ale léčí se pohybem, aktivitou. Ten člověk by neměl zůstat sám a podobně. To jsou takové možná staré babské rady, ale oni fungují velmi intenzivně. Když bychom chtěli, to je teda stimulace, která bolí, když to takhle řeknu, jako toho člověka.
A tohle jsou stimulace jako bezpracné tak pro toho člověka. On musí akorát dojít na tu kliniku a nechat si to stimulovat. Takže máme tu jednu stimulaci, kterou jsem tady zmiňoval, to je RTMS, má spoustu indikací, repetitivní transkraniální magnetická stimulace. Spočívá v tom, že pomocí cívky vlastně aplikujeme opakující se pulzy magnetického pole. Pak je tam nakreslená ta druhá, to je TDCS, což je vlastně stimulace přímým proudem. Prakticky, kdybyste chtěli, tak si ji můžete vyrobit ze dvou tuškových baterek, to vám taky řeknu jak, ale nedělejte to, pokud nevíte, co je anoda a katoda, tak to nedělejte. To, co je pecka posledních 10 let a co přináší do psychovýzkumu nebo obecně do kognitivně neurologického a neuroscience výzkumu, takový zvláštní nový vítr, to je optogenetika. To je metoda, kdy se vlastně používají genetické informace z určitých bakterií, které jsou schopny, když reagují na světlo tím, že otevírají své kanály, ty bakterie se inkorporují do určitých částí mozku těch zvířat a potom se to zvíře napojí na takovýhle signál, ono to je, vypadá to teda dramaticky, ale ty zvířata to docela dobře snášejí. Já to nedělám, tuhle tu metodu, jestli vím, tak dělá někdo, pan docent Ježek v Plzni, kdy sleduje kognitivní funkce a podobně. My to samozřejmě neděláme to ani lidem, nic takového se jako nedělá. Ale chci vám ukázat, jak to vypadá v tom zvířecím mozku, teda když ten potkan se pohybuje tak je to analogie úzkosti. To je to hledání, kdy on se dostane na kraj toho bludiště a tam vidíte, jak se ty neurony, jo, teď se mu rozsvítí hodně neuronů, protože jo, kouká dolů, to je jako velká challenge pro toho potkana. Někteří autoři dokonce říkají, že podle toho patternu rozsvícení by dokázali lokalizovat, v které části toho bludiště se ten potkan nachází. Jo. Tak to je až to. Druhá věc je winning concept. Tak tady to je takhle zápasy, dva potkani v trubici, takže se nemůžou vyhnout, takže oni se nejdřív očuchají a pak jedou teda bez té stimulace, jedou a ten jeden vyhraje. Tak vidíte, že rank jedna vyhrál a teďko budou toho druhého stimulovat. A stimulují mu dorzo mediální prefrontální kortex. Abych vám to neukazoval, kdyby to nevyhrál, jo? Ale ono fakt přetlačí. I když je třeba slabší, ale jde o to, že on vlastně v tu sociální roli převezme a souvisí to s aktivací určitých částí mozku. To znamená, jako zavání to tím, že tady budou běhat kyborgové, který budou mít stimulovaný, ale to je hodně daleko ještě. Jo? I když dneska, když... To není tak silný. Tohle to je lepší. Tak a co děláme jako opravdu s pacienty? To znamená, my máme takzvané neurostimulační centrum. Ten základ byl vždycky samozřejmě elektrokonvulzivní léčba. A když jsem tam začínal, tak to nebylo úplně oblíbené místo, kam se chodilo. Byl tam takový dřevěný dubový stůl a tam se ty pacienti vodili a stimulovali se. My dneska to děláme opravdu, myslím si, že na špičkový evropský úrovni. Takový centrum v Evropě nenajdete, jako jsme tady. Jezdí se k nám koukat kolegové ze zahraničí a máme tam vlastně několik metod, které jsme schopni dokonce i kombinovat mezi sebou. Jo. To je jedna z našich největších pecek, je, že jsme zkombinovali transkraniální magnetickou stimulaci s elektrokonvulzivní stimulací a to vám budu ještě říkat. Ale takhle to vypadá, není to vůbec nějak jako odpudivý. Máme tam stimulátory, máme tam stereotaktický rám, když máme magnetickou rezonanci toho člověka a chceme ho stimulovat pomocí toho přístroje RTMS, tady takhle visí cívka, ještě vám to budu ukazovat, tak si dokážeme přesně to místo na mozku, který chceme vybrat. Jo? Dělali jsme to u pacientů, kteří měli chronickou bolest obličejovou, rezistentní na léčbu, takže jsme s klukama, no, se spolupracovníky jsme chodili i do magnetické rezonance, stáli jsme za tou mašinou a pomocí takového delšího klacku, jsem si koupil v Bauhausu takové trubičky a na konci bylo škrabátko a tím škrabátkem jsme tu oblast té bolesti jako dráždili a pak jsme si udělali obraz funkční magnetické rezonance a šli jsme do toho místa pomocí rychlé stimulace a pomohli jsme mnoha lidem, jenomže to je hrozně logisticky náročný, není to vůbec jednoduchý, nejsou na to ty naše podmínky připravené, takže to byla jenom jako studie, kterou jsme publikovali a tak dále, tak je to, ty metody mají obrovský potenciál. Já začnu tou elektrokonvulzí. Je to metoda, která je opředená řadou těch fámů, že jo, přelet nad kukačím hnízdem a takový, dneska se to opravdu tak nedělá. My máme tu metodu rádi, hlavně u pacientů s depresemi, protože má téměř 90% účinnost. To kdyby byl acylpirin, tak by to jedli úplně všichni.
ale je to složitá metoda, která by měla být indikovaná. Ten pacient jde do anestezie, myorelaxace a pak se teprve aplikuje ten proud. Máme samozřejmě vedlejší účinky, ale to, co jsme začali dělat, tak my tu léčbu cílíme podle toho člověka, přímo podle jeho mozku. To znamená, nedáváme kolečkem 90% energie, ale začínáme na 5 a hledáme ten optimální práh. Tomu se říká jakoby optimalizovaná léčba. Současně používáme přístroje, které generují ultrakrátké pulzy. To není jako, že dřív to bylo ze zásuvky, že jo, 50 Hz, takhle sinusoida. Ta sinusoida byla neurotoxická, dneska to víme. Ale tyhle ty krátké pulzy, které vypadají jako ty domečky vedle sebe, tak mají úplně jiný efekt. Testujeme teď studii, kde máme ultra krátké pulzy, máme 0,15 milisekund, což je opravdu jako Američani to nemůžou dělat, protože to u nich není schválený ten přístroj. My to tady máme normálně k použití, takže teď děláme studii, že srovnáváme 0,15 a 0,30, jako kluci si s tím fakt hezky hrajou. To, co my vidíme, že se nám při této aplikaci výrazně snížil výskyt těch nežádoucích účinků, na který si ty lidi stěžovali. To znamená, chodili, já si pamatuju do dneška pacientku, říká, já jsem přijela domů na vycházku a vůbec jsem nevěděla v kuchyni, kde mám mouku. Já jsem věděla, že je doma, ale nevěděla, kde má věci a podobně. To dneska už těm lidem vůbec neděláme, aspoň teda my to neděláme těm lidem a jsou velmi, velmi rychle. Když to vezmete chronologicky, tak samozřejmě ta stimulace, já jsem říkal, že začínala už dávno a používali se zvířata, to jsem psal do toho abstraktu, používal se Raynaud, který je schopný dokonce vyvolat při tom výboji napětí až 220 V, což je teda jako rána. Pak se používaly inzulínové šoky, to je, vlastně jste toho člověka dostali na okraj, na hranici smrti, protože jste mu vyvolali vlastně hypoglykemii takovou, že upadl do komatu. A pak se teda sestry ho dolili sladkým čajem, jo. Tak já jsem tohle to nezažil naštěstí, ale jenom ten čas, než se ten člověk po takovém zákroku dal dohromady a věděl, kde je a to, tak trval skoro 2 dny. Pak se používaly ty první elektrokonvulzivní přístroje, které jsou takhle archaicky vypadající a tam ten čas do toho zotavení byl zhruba 1 až 2 hodiny. To znamená čas do zotavení, že ten pacient vám řekne, vím, kdo jsem, vím, co jsem podstoupil, vím, kde bydlím, vím, jaký mám školy, že mám řidičák, prostě je jako v domečku, se říká. Pak přišly 70. 80. léta a tam se to zkrátilo na 30 až 45 minut. A tipněte si, kolik my máme dneska čas do zotavení po naší aplikaci? Ne. On je v anestezii, tak my si myslíme, že to všechno neplechu dělají ty anesteziologové, že my nic, ale my máme 8 minut. A ta doba do toho zotavení velmi výrazně koreluje s tím, jaký nežádoucí účinky ten pacient vlastně potom schytá. Takže čím kratší doba, tím lepší. Takže je to, opravdu vypadá ta mašina, ono, vevnitř jsou stejně ty stejné součástky, jo? To je vždycky jenom ty výrobci trošku takhle jako načechraj, aby to vypadalo. My to, co děláme, tak monitorujeme během toho záchvatu elektroencefalografii, to znamená velkou obrazovku a vidíme, co běží v každé jednotlivé hemisféře u toho pacienta, jak ten záchvat probíhá. Máme nějakou periodu, kdy ho zastavujeme a podobně, takže to není nějaká náhoda, je to přesně cílený. A ta energie se titruje, to znamená, podle toho záchvatu my dokážeme říct, příště potřebuje dostat víc. A to, co jsme taky zavedli, že během jednoho anestetického sezení my jsme třeba schopni 3x restimulovat, když neproběhne ten správný záchvat. Což předtím bylo tak, že neproběh záchvat, jo, to je blbý, tak pacient příště. A tím se strašně ztrácí čas na tu reakci u toho pacienta. Někdy se objeví hlavně teda scientologové chodí s tím, že ničíme mozek a podobné věci. Jenom bych rád věděl, aby zaznělo, že elektrostimulace je nejsilnějším induktorem novotvorby neuronů. A zatím nikdo nic lepšího nevymyslel. A my dokonce máme důkazy, těch studií je spousta, že dochází po aplikaci té metody naopak ke sluštění šedé hmoty, která z důvodu toho onemocnění má tendenci atrofovat. To jenom, abyste taky věděli, že každá choroba duševní vede k atrofii a není to demence jenom. My vidíme stenčování šedých hmot u pacientů ze schizofrenií, samozřejmě s depresí, s úzkostnými poruchami. To je také jeden důvod, proč se snažíme to onemocnění co nejdřív sanovat. Tady jenom, kdyby padla otázka na konci, jaký je mechanismus účinku ECT nebo elektrokonvulze, tak tady si můžete vybrat. Jo. Je to obrovské množství studovaného materiálu, který jako pravděpodobně to bude nějaký mix něčeho.
A já hodně sázím, teda já jsem hodně zaměřený na tu imunitu. Já si myslím, že my hodně děláme za prvé s cévama a za druhé taky s tou mikroglí. Ale zatím těch důkazů není tolik, ale teď máme ve spolupráci s Biocevem, chceme sledovat právě koncentrace cytokínů před ECT a po ECT a korelovat to s účinností a hledat nějaký mechanismus, jak to udělat. My už dneska dokonce víme, že u pacientů, kteří mají vyšší CRP, což je taková známka zánětu, tak má smysl dávat spíš jiná antidepresiva, než ti, kteří mají nižší. Jo? Zatím to je takový ten. Ta metoda samozřejmě vedla k tomu, že se vyvíjely další metody. Tady je jenom ukázka, takhle vypadá magnetický stimulátor, který je schopen udělat stejný záchvat jako ta elektrická stimulace, ale pomocí magnetického pulzu. Tam se používá 100 Hz stimulace vysokým polem a udělá vám to epileptický záchvat úplně stejně, jako když to projde ta elektrická. Bylo to velmi nadějné, ukazovalo se, že to má daleko méně nežádoucích účinků, ale potom se v Americe, dokonce i v Americe zastavil výzkum v této oblasti a jeden z těch lídrů, vlastně pan profesor Sagheim sám, který teda hodně v tom dělal, tak říkal, že si myslí, že ta metoda nemá budoucnost a že se od ní bude ustupovat a měl pravdu. Tady jenom to srovnání elektrokonvulzí. Když se podíváte na ty elektrody u těch elektrokonvulzí, tak vlastně to, co bylo typické, že ty elektrody se pokládaly takhle na tu hlavu, takže ten proud prošel přesně touto oblastí, což je ten cingulátový kortex, který jsem vám ukazoval, ale bohužel tam jsou i hypokampy, což jsou struktury, které vy vlastně tím resetujete a narušíte tu tvorbu paměti, které by normálně docházelo. Zatímco to magnetic seizure therapy bylo takhle považováno za bezpečnější, ta barva značí míru energie, kterou ten mozek absorbuje. Pak přišel tady to je Sylvanus Thompson, to jsou velký cívky, který má kolem hlavy a kterýma on si indukoval záblesky zrakový, takzvaný fosfeny. On si tím stimuloval occipitální lalok a tam vlastně dochází k detekci a tvorbě obrazu a když do toho zasáhnete, tak si vytvoříte nějaký falešný obraz, který vlastně před vámi není, takže on si takhle dělal ty takzvané fosfeny záblesky. Dokonce to jsme si vždycky dělali srandu, ono, když se trefíte do řečového centra, tak ten člověk chvíli mlčí. Tak jsme si někdy říkali, že by jedna sestřička to potřebovala. Ale takhle vypadá moderní aplikace RTMS. Ta RTMS poskytuje dvě možnosti, buď stimulovat vysokou frekvencí nebo nízkou frekvencí. Nízká frekvence inhibuje aktivitu v té oblasti, nad kterou tu cívku položíte, a vysoká frekvence naopak aktivuje. To znamená, máme-li onemocnění, u kterého víme, a třeba teď řeknu to, který jsem dělal já, tinnitus, hučení v uchu. Když byste prohnali pacienta s tinnitem funkční magnetickou rezonancí nebo PETem, zjistíte, že má v oblasti Hešlova závitu, nemá to nic s Cyrilem Hešlem dohromady, toho Hešlova závitu číslo 42, že je tam hyperaktivita. My na ten závit položíme tu cívku a pustíme tu cívku jednofrekvencí a dokážeme snížit aktivitu v té oblasti a u nezanedbatelného procenta pacientů s rezistentním tinnitem jsme zaznamenali vlastně ústup těch věmů. Další kolegové to zkoušeli u pacientů se sluchovými halucinacemi ze schizofrenií. Je to téma, já jsem to taky zkoušel, ale ta skupina pacientů trpících schizofrenií hodně je vůči té technice zaměřená, takže jsme často schytávali potom zase takovou tu paranoiditu a že jim vkládáme do mozku nějakou energii, takže to jsme radši od toho ustoupili. Takže tam ta aplikace je bezbolestná, ambulantní, jediné, co má nevýhodu, že se musí opakovat, zhruba 20, nebo my děláme 10 běhové cykly, ale čím déle to děláte, tím vyšší míra efektivity u té stimulace je. Máme pacienty, kteří se nám vracejí třeba s tím tinnitem, kteří 3x ročně přijdou, protože pro ně to byla jediná léčba, která jim fungovala. Takhle vypadá cívka, tady je cívka na rentgenu, takže vidíte, že to je prostě zařízení, který není složitý, projde tím vysoký proud, 100 000 voltů, dojde k indukci magnetického pole, který vlastně zasáhne ty neuronální výběžky, které vám leží v mozku. Ty neuronální výběžky se chovají jako dráty v magnetickém poli a pokud si pamatujete Faradayův zákon, takže drát v magnetickém poli vyvolá vznik elektrického proudu. Takže to je ten smysl té stimulace. De facto to je vlastně i elektrická stimulace, akorát, že není tak dramatická jako ta. Takhle vypadá ta moderní cívka.
Oni jsou chlazený vzduchem, dokonce už dělají chlazený vodou, je to takovej jako docela biznis, který se teďko rozjíždí. My máme stereotaktický rám, tam to, co svítí ty kulečky, to jsou vlastně body, které ten počítač ví, že jsou na určitém místě té cívky a dovolí nám vlastně potom nastavit tu cívku tak, aby jsme byli nad tou skutečnou naší chtěnou lokalizací. Takže my jsme to u těch pacientů s bolestí vlastně dělali personalizovaně, že jsme věděli, že to bylo specifické místo v oblasti toho mozku, toho pacienta, který měl hyperaktivní a my jsme do něj šli tou stimulací. Jo, a dokázali jsme tam spoustu zajímavých věcí a nebolelo to. Takhle vypadá naše mašina, to jsou britský stroje, které jsou tady ještě stále. Bohužel po Brexitu je to stále složitější s náhradními díly a nevím, což je to fakt jako neuvěřitelný, takže pravděpodobně dneska jsem to řešil, budeme se muset uchýlit tady ke kolegům do Německa, kde vyrábí taky docela dobrý mašiny. Takhle vypadá lokalizace na tom stereotaktickém rámu. De facto my máme magnetickou rezonanci, na kterou si vlastně pak ta cívka, takhle si to tam lokalizujeme, nasadíme. Je to jenom ilustrativní. Zase ilustrativně takhle vypadá ta oblast té stimulace, přenos té energie. Nemyslíme si, že stimulujeme jenom to místo. Ten mozek je prodrátovaný jako všemi směry, takže dochází i přenosu na druhou stranu hemisféry, na druhou hemisféru, takže je to záležitost jako komplexní. A já jsem sliboval ten mechanismus, tady je pacient, který má sníženou perfuzi v oblasti frontálního laloku, mohl by to být pacient s depresí, ale takhle velmi podobně taky vypadá pacient s demencí, ale tady bych to viděl spíš symetrický, takže to bude pacient s depresí. Uděláte jednu aplikaci TMS a už se tam zvýší aktivita, zvýší se tam konzumace glukózy a když pak projde celou tou sérií, tak vlastně vidíte, že se normalizovala ta oblast. Takže my máme pacienty s depresemi, s pacienty třeba i s úzkostnými symptomy, i pacienty ze schizofrenií, ale říkám, je to spíš okrajově, u kterých se tohle snažíme změnit v tom mozku. A má to nějaký korelát v tom chování toho pacienta. Jinak bychom to samozřejmě nedělali, jenom kvůli publikacím bychom to nedělali. Tak, farmakorezistentní depresivní porucha je indikace, používám to také u pacientů s tinnitem, jak jsem vám říkal, a používali jsme to taky, kolegyně to testovala u pacientů s poruchami příjmu potravy. Máme i pacienty, kteří mají obsedantně kompulzivní poruchu a také se nám tam podařilo u několika pozitivně zasáhnout, ale ten efekt není tak prominentní, jako třeba u těch depresivních pacientů. Tak, ta druhá metoda, kterou používáme, je transkraniální direct current stimulation, neboli stimulace stejnosměrným přímým proudem. Tady je to nakreslené na té 9-voltové baterce. Jenom bacha, prosím pěkně, čím větší ta elektroda je, tím je to lepší, protože čím menší, tak ten proud prochází menší plochou, takže je tam větší proudová hustota, můžete se spálit, nebo těch věcí ne. Ale to, co je důležitý, pod tou anodou, což je to plus, tak tam dochází k zvýšení aktivity v té oblasti, nad kterou je položená, na rozdíl od té katody. Takže když si dáte třeba blbě katodu do frontální oblasti, tak si můžete udělat depresi a kognitivní deficit, aniž byste chtěli, ale jako říkám, ten efekt není tak prominentní, ale u citlivého jedince si dokážu představit, že si může naindukovat takovýhle stav. Ten stejnosměrný proud je vlastně tady je ukázáno, jaký jsou různý přístroje. Dneska se už samozřejmě dělají nejenom tyhle ty stejnosměrný, ale už je tam ten alternující proud, takže je to velmi zajímavá oblast zase výzkumu. Já jsem měl možnost předevčírem mluvit s panem profesorem Vymazalem, který tady léčí pacienty z nádory mozku pomocí stimulačních metod, což jsem se dozvěděl náhodou, ale oni používají právě tu alternující složku toho proudu a používají velmi vysokou frekvenci, 150 až 200 kHz. Ten pacient to musí nosit zhruba na hlavě 70% času. Jinak by ten člověk třeba medián přežití je půl roku a oni některé ty pacienty mají třeba 10-15 let s touto metodou. Je to fakt ale ten princip už je tady jiný, tam dochází vlastně k narušení mitotické aktivity těch nádorových buněk. Při těchto vysokých frekvencích a alterujícím proudu už to má úplně jiný efekty než stimulující na mozek. Ty principy, je tam spousta zase alternativních názorů, ale existuje řada studií, které ukazují, že tam to má vliv na synaptické procesy, nesynaptické procesy. Já zase sázím na to non-neurální působení, které bude pravděpodobně také v oblasti toho imunitního systému. Takže je to opravdu gliové buňky a další, které tímto způsobem ovlivňujeme.
Takhle vypadá to naložení těch elektrod. Je to se jednoduchý, ty elektrody se namočejí do slaného roztoku fyziologického, přiložejí se na 20 minut, lékař nastaví na tom přístroji, má programátor, nastaví pro každý jednotlivý přístroj ten program. Máme i placebovou větev, takže vždycky to zkoušíme vlastně při těch studiích i s placebem a takhle to se to dá vydržet. Někteří pacienti potom si stěžují, že je brní hlava nebo něco, a tak to je u každý té metody. Zase tady kolega ještě znázornil ty jednotlivé procesy toho vývoje. My dneska používáme vlastně tuhletu neuroniku, což je zařízení, který se dá opravdu naprogramovat, a ta vize budoucnosti je, že by ten pacient to dostal třeba domů. Jo, a zatím dneska to stojí 60 tisíc korun, já to domů nikomu zatím nedám. Jako to je, někdo vám ukradne tašku v tramvaji a mě pak budou popotahovat z ředitelství nemocnice a dá mi to ke škodní komisi. Takhle to vypadá třeba ve Spojených státech, kde se zkoumají různé efekty. Budu vám ukazovat ještě tady pár obrázků. Velký zájem publikační to má, literatura je o tom, začíná to růst 2017, 800 prací ročně a jde to nahoru, bude jich ještě více. Široké využití, jo, od těch takzvaných jako rekreačních aktivit přes vojenství, školství, prostě jako různé jako mechanismy, co si představíte. A my jsme testovali zase, protože já nejsem moc na to hraní, tak jsme zase vybrali tu skupinu pacientů s tinnitem a zkusili jsme jim ovlivnit mozek vlastně pomocí toho TDCS a kolega to nedávno publikoval. Máme zase pozitivní výsledky, že jsou mezi nimi pacienti, kteří na to zareagovali. To znamená, je to aspoň nějaká možnost, protože tinnitus podle mě je velmi nepříjemný, samozřejmě má to docela vysoké procento populace a současně to je velmi, velmi finančně zajímavá oblast, protože ten člověk má trápení a hledá tu pomoc, takže od česneku v uchu až po různé speciální elektrody za 20 tisíc od léčitelů, ty lidi, když je posloucháte, prošli opravdu jako martýriem, které museli, když hledají tu pomoc, tak je to velmi, velmi složité. Takže testuje se TDCS například, když si takhle ty elektrody naložíte, tak si zrychlíte rychlost kognice, daleko líp skládáte tyhle ty testy nebo ty kognitivní úkoly. A tohle je projekt americké armády, který vlastně testuje na pilotech a na těch lidech, co ovládají ty drony a takové ty věci, které už spíš vypadají jako videohra, tak se velmi výrazně zvyšuje aktivita v té oblasti. Nevíme, jak to vypadá jako kontinuálně, jestli ten efekt samozřejmě trvá třeba 10 let, nebo 5 let, nebo 2 dny, jo, jako je to zajímavé, že ten mozek bude mít samozřejmě nějakou adaptační schopnost a bude na to se ztrácet ta citlivost, jo, to taky je s tím potřeba počítat. Tady kolega testoval tinnitus, máme tam nějakých pár výsledků, já vám chci ukázat, tady z 39 pacientů, naložení elektrod bylo takhle, to znamená F4 a ta fialová stimulace a vyšly nám nějaký výsledky. Já si myslím, že důležitý bude najít potom toho pacienta, který na to reaguje, najít si ten pattern toho, jo, jestli to bude žena, teď střílim, jo, jestli to bude žena, která užívá nějaký léky nebo něco takového, ale je to jedna z možností, jak těm lidem aspoň něco nabídnout. Chystáme projekt na ovlivnění bolesti, bohužel kolega mi odešel, finanční gradient ho odlákal do léčebny psychiatrický, takže zatím teďko stojíme, ale máme zase ten projekt orofaciální bolesti, který chceme testovat, to znamená nabídnout to pacientům, kteří jsou rezistentní na tu léčbu. Je to ve spolupráci s anesteziologií. A tady je třeba ukázka toho našeho lokalizačního, na té naší lokalizační aktivity. Vím, že to bylo tak složitý, že jsme toho pacienta nejen škrábali v tu rezonanci. Jestli jste byl někdo v rezonanci, tak ono to není příjemný. Teď jsme tam to celé s tím pacientem prošli, pak jsme museli ten záznam odvíst na matematicko-fyzikální fakultu, kde byli kluci, kteří měli kompy, kteří nám to zpracovali vlastně a udělali nám tu funkční magnetickou rezonanci. Pak jsme tu funkční magnetickou rezonanci museli zase si pro ní dojet a natáhnout ji do naší mašiny, aby jsme si udělali tu stereotaktickou lokalizaci. Takže takhle by to fakt nejde. To čas toho lékaře je příliš drahý na to, aby jsme takhle. Poslední oblast, která je prakticky každodenní, tak to je oblast stimulace světlem. My tady máme nějaké světlo a nevím, jestli víte, kolik je tady luxů, ale na to typu tak na 300 maximálně, v lepším případě možná 220. To, co se změnilo v lidské společnosti tím, když přišel
tenhle člověk na patentový úřad přihlásit tu žárovku, tak to jsme si možná neuvědomili. Dneska jsou ty dopady obrovský, přispěla tomu samozřejmě i druhá světová válka, která nám přinesla něco, čemu říkáme zářivky, což jsou zdroje světla, které sloužily hlavně v těch výrobách zbraní, protože potřebovali levný, rychlý, dostatečný pro ty dělníky. Nikdo nemyslel na zdraví těch lidí, prakticky se na to vůbec jako nebral ohled. Takže je to věc, která, o které se dneska diskutuje. Víte, že byla schválena nová norma na to světlo, která je velmi důležitá, která možná přinese nějaký pozitivní posun. Lidské oko je orgán, který se vyvíjí miliony let. Jo, je to výsledek nějaký evoluce, to znamená, je to orgán, který je opravdu vymakaný. A to, co na něm je taky vymakanýho, je tato vrstva gangliových buněk, které vlastně vnímají nevizuální informace z toho světla. To znamená, vnímají vlnovou délku a intenzitu světla. Ono za to taky byla udělena Nobelova cena, nejenom tady za tohle ten objev v těch gangliových buněk, ale obecně za geny, které řídí náš cirkadiální rytmus. Já to přidávám k tomu, protože to světlo je velmi důležitý stimulans. 2017 dostali tyhle tři pánové Nobelovu cenu právě za objev a cirkadiální rytmicity a přinesli řadu informací. Takže jestli víte nebo nevíte, tak my jsme řízeni nějakou partiturou, které říkáme hodinové geny. Ty geny jsou, tam jsou uvedeny clock, bemol, per, kraj, je jich spousta. Ty geny se navzájem zastupují. Pokud byste knockoutovali myš, vzali ty geny clock, tak převezmou jejich roli ty nižší, nebo ty zástupní geny. Takže je to velmi dobře jištěno. Ty geny souvisí s tím, že nám zhruba 40 000 buněk, kterým říkáme nucleus suprachiasmaticus, oni jsou dva, na každé straně jeden, tak nám generují nějaký cirkadiální rytmus, který potom prostřednictvím melatoninu se dostává do celého těla. Orgány nevědí, orgány nemají oči, pro ně je ten signál ten melatonin. Celý organismus nám nějakým způsobem kolísá, jo? Kolísá množství moči, kolísají koncentrace hormonů, kolísá aktivita, kolísá schopnost koncentrace, kolísá také naše vědomí, protože pokud bychom nespali, tak prostě nestojíme za nic. Tady jenom ukázka. Melatonin, kortizol, růstový hormon, leptin, tělesná teplota, množství moče, to všechno prostě určitě sami víte, že nějakým způsobem kolísá. To, co nás řídí, je tedy světlo, které my používáme právě jako stimulaci, a my nacházíme u duševních poruch obrovské množství lidí, kteří mají narušenou cirkadiální rytmicitu. Ta cirkadiální rytmicita, kdybychom se zavřeli do tmy, a už tady nějaká přednáška byla, tak jsem na to koukal, tak kdybychom se zavřeli do tmy, tak náš den je o něco delší než ten, co je venku. A nás vlastně to světlo stahuje do toho našeho sociálního světa, do toho dne. Pokud byste to světlo vyndali, což třeba mají slepci, ale pozor, ne ti, co mají problém s očima, ale ty, co nemají slepotu, teda tu korovou, ale mají problém třeba, že mají enukleaci nebo něco takového, nemají ty orgány, tak mají takzvaně volně běžící rytmus, který se neustále posouvá dopředu. Takže za několik týdnů oni vlastně jsou potom posunutí. Lidé, kteří žijí ve tmě nebo nemají dostatečnou stimulaci, hlavně v těch ranních hodinách, tak mají vlastně něco takového podobného, že jim to ujíždí. A takhle jenom ukázka, používáme takové přístroje, kterým se říká aktigrafy, to jsou takové malé mašinky, které registrují pohyb trojrozměrně, takže když jdete, dneska to dělají tyhle hodinky, ale bohužel u těchto hodinek se nedostanete k těm bazálním datům. Vy dostanete jenom ten výstup. Ty bazální data má Apple nebo ten výrobce těch hodinek, ale my se nedostaneme k té zdrojové struktuře nikdy. Tak takhle vypadá třeba aktivita z toho aktigrafu. Je to muž práci a žena na mateřské. Tak si tipněte, kdo je kdo. Tak někdo řekněte. Tak tohle je co teda? Tohle je co? Ano, to je žena na mateřské, přesně tak. A tohle je muž v práci. Já jsem si vždycky říkal, vždycky si dělám srandu, že tady ten víkend asi netrávili spolu, že jo, protože on byl... A tak, ale dobrý. Tak tohle se dá změřit a tohle to nás řídí. Vlastně takhle vypadá potom ten souhrn té aktivity. Vemte si, jak se změnil náš život, nebo život společnosti lidský za posledních pár desítek let, jak je to obrovský posun, jak žijeme míň venku a hodně v kanceláři, kde je nedostatek světla. Takže to je jeden z důležitých parametrů. Další parametr je stimulační energie, která je, a profil toho spektra toho světla. Jo, když se podíváte, jak vypadá zářivka, tak to není pro to oko úplně paráda.
do toho ještě bliká pak 50 Hz. LEDky už jsou lepší, ty už to umějí, ale samozřejmě nejlepší a na to, to oko je adaptovaný na, na světlo, na slunce, to, co máme mít. Takže nejlepší forma stimulace je pohyb v dopoledních hodinách. Ideálně samozřejmě v ranních hodinách. Tím si synchronizujete cirkadiální rytmy a stahujete si. Když jste bohatší, můžete si pořídit nějaký zdroj světla a nemusíte chodit ven, můžete běhat doma na páse a svítit si. Jo, to mi přijde teda jako, ale no nic. To, co je velkým zdrojem neplechy, jsou tyhle ty zařízení, které si za drahý peníze bereme s sebou do postele. Jsou to různý device, telefony, počítače, většina z těch zařízení emituje modrou složku spektra ve večerních hodinách, takže říká vašemu mozku, že je den, to znamená uvolni sekreci nebo utlum sekreci melatoninu, začni dělat jiný procesy, než máš naplánováno. Existuje na to hezká studie, tohle je z roku 2015, rozdíl jenom mezi tím, když ten člověk si čte z tabletu, a nebo si čte v tom přítmí nebo v tom dim light, jak se říká, knížku papírovou. Jo? Tak máte ty, co čtou papír, tak mají o 55% vyšší koncentraci melatoninu, nemají 90-minutový posun fáze svý, jako cirkadiální, daleko hůře se jim usíná těm, co čtou z těch mašinek. A nedávno u mě byla kolegyně, která si říkala, já v noci nemůžu spát, ve 3 ráno si takhle čtu z té čtečky. A ta čtečka je šedivá, že jo? Takový šedivý a na tom je černý. Tak já jsem jí spektroskopem změřil, to byste koukali, kolik modrýho světla z toho je emitováno. To znamená, ta vědkyně si vlastně v noci ve 3 ráno jakoby si na sebe rozsvítila denní světlo. Tak si já říkám, já se vám nedivím, že nemůžete spát, že jo? A další je oblast toho REM spánku, ale tím vás nechci utahovat. Je proti tomu možnost, pokud nemáte na spořiče, tak existují takovýhle brejličky. Dneska jsem koukal na ten web, který je prodává, tyhle ty už vypadají docela sexy. Je to zařízení, který je levný, nerozbitný prakticky a když máte problém se spánkem, tak já to svým pacientům radím, aby to dělali. Druhá alternativa je samozřejmě stimulace, ta ranní, která se dá dělat buď tou expozicí, tou nejlevnější, že jdete ven, proto taky pejskaři mají méně nemocí a jsou zdravější, protože oni s tím psem musí chodit, že jo, a jdou ven a ten pes vám nedá, jako. A, tak je možnost si takhle svítit. Tady to je blbě, protože to vypadá, že si ten pán svítí v noci, ale možná to je časný ráno. Ty lampy jsou, a ty braille, je to záležitost kolem 4-5 tisíc korun, jako myslím si, že je lepší fakt si otevřít to okno a nebo se jít projít. My se snažíme nabízet, protože řada pacientů u nás zůstává dlouho, tak se snažíme ten světelný režim upravit i u těch lidí třeba vyššího věku. To znamená, že přes den by měli mít takovýhle světlo v těch nemocnicích, nebo aspoň určitě u nás to na té psychiatrii máme, takhle v tom, hlavně na tom oddělení pacientů vyššího věku. A pak v noci jim svítíme takovým tmavým oranžovým světlem, který svítí takhle ze spory zábradlí, aby oni měli vlastně orientační schopnosti, ale současně nedocházelo k probuzení toho nervového systému a tudíž nemuseli klepat na sesternu a říkat, sestře, já potřebuji léky, jo, protože nemůžu spát. A máme to i na záchodech, máme to i pod postelema takový spínací krabičky, že když ten pacient dá nohy na zem, tak se to rozsvítí a máte orientaci. Já jsem to teda pořídil i domů, děti jsou z toho nadšený. Stimulace nervus vagus, metoda, kterou jsme ukradli, nebo která se používá u pacientů s depresemi a vlastně původně byla indikována pro léčbu rezistentních epileptických stavů. Ukázalo se, že pacienti, kteří jsou léčeni touto metodou, epileptici, tak mají daleko lepší náladu a daleko lépe prosperovali. Takže podobně jako byl objev antidepresiv náhodný vlastně u léčby tuberkulózy, tak se takhle adoptovala tato metoda. V Čechách je snad jeden pacient, je to metoda, která stojí zhruba 400 tisíc korun. Problém byl s baterkama a takové věci, takže moc se to nepoužívá, musím říct. Ale je to jedna z možností. Dneska se tlačí na trh zařízení, které se dává přes kůži. Protože tohle to musel dělat neurochirurg, vlastně namotával takový drátek na váš levý nervus vagus, což není úplně jako fajn, je to krvavá metoda vlastně v zásadě. A ten výkon sice těm kolegům, jako je Míla Mohapl, trval 15 minut, ale přesto to byla krvavá věc, která tomu zabránila. Další oblast, kterou jsme taky ukradli neurologii, nebo respektive se tlačí z neurologie do psychiatrie, je hluboká mozková stimulace, což je DBS, Deep Brain Stimulation.
U pacientů v neurologii to určitě jste slyšeli, ukazovali to i v těch upoutávkách na týden mozku, tak používá se to k léčbě Parkinsonovy nemoci. Strká se to do různých oblastí. Pozor, těch lokalizací obrovské množství a v tom je problém taky rozkvětu té metody, protože každý výzkumný tým si vymyslí nějakou svoji oblast. Udělá tam 5 pacientů, ale to je málo na to, abyste ten důkaz jako opakovali. Takže je to dneska schváleno pouze pro léčbu rezistentní obsedantně kompulzivní poruchy v oblasti psychických poruch. Tady jenom ukázka, kolik je těch míst, jo. To je šílený. A to zařízení stojí jako lepší auto, no, zhruba 800, no, střední střída, no, 800 tisíc korun. Zase se řeší baterky, dneska už se to nabíjí jako magnetama a různě to, a určitě to ještě o tom ještě uslyšíme. Největší pecka v oblasti stimulace je tohleto zařízení, které já jsem v životě nikdy neviděl, ale už jsou o něm publikace ve Spojených státech. Tohle to se aplikuje, tak je to taková krabička, vypadá to jako pacemaker, vlastně je to stejný mechanismus, to zařízení má v sobě mikroprocesor, který detekuje aktivitu, vy ty elektrody navedete do těch oblastí a tady už jsou naše známé oblasti, že jo? CG25 a CG32, to znamená, pokud se objeví negativní vysoká míra aktivity v některé oblasti, tak ta klička to sepne a aktivuje inhibiční oblast. To znamená, že dojde k přirozenému potlačení, ale není to přímo v tom místě. Ty kolegové o tom referovali, je to z 2021 u rezistentních pacientů s velkým nadšením, ale nepsali tam cenu zatím. Bude to asi obrovský a myslím si, že zase toho, než se dočkáme tady, tak to bude ještě nějakou dobu trvat. Pak vás budu překvapovat, jo, co se všechno zkouší. Aspoň vidíte, jak to lidstvo neví s těma duševníma chorobama, co má dělat. Existuje stimulace, kdy se používá sonograf. Lokalizovaná sonografická stimulace mozku. Je to vlastně, když jdete na sono, když vám dělají břicho, tak ten přístroj je trošku víc fokusovaný, takhle vypadá ta energie a ukazuje se, že se dá stimulovat určitá oblast. Existuje spousta hypotéz, proč to vlastně stimuluje. Jedna z těch zajímavých je, že se tam tvoří bublinky, které praskají a kolem bublinek vzniká elektrický potenciál, který je vlastně tím stimulujícím momentem. Tak si to nechte projít hlavou, jako já. Zatím to u nás nikdo nedělá, ale to, co se ukazuje, tak sonografická energie, nebo ta energie těch krátkých pulzů, dokáže ovlivňovat prostupnost hematoencefalické bariéry. To znamená, existuje třeba škola německá, která se snaží pacienty s demencí, pacienty s alzheimerovskými chorobami, my tomu říkáme, že jim luxují hlavu, jo. Ale oni jim otvírají hematoencefalickou bariéru a dochází k tomu, že se daleko lépe z těch neuronů dostává ten zkažený beta-amyloid nebo tau protein a tak dále. Je to zase velmi hezká hypotéza. Dá se to dělat i takhle pomocí stereotaxe v lokalizačním. A posledních pár obrázků. Změna nálady po nízkém poli magnetické stimulace. Zase, přišel někdo s tím, že si všiml, že pacienti, kteří mají depresi a prošli magnetickou rezonancí, tak se vracejí z té rezonance jakoby osvěžení v lepší náladě. Takže ti kolegové vykuchali magnetickou rezonanci a vlastně ty pacienty exponovali tomu nízkému magnetickému poli, které je v uvozovkách nízkému, ale tomu magnetickému poli, které v té rezonanci je. Je to zase spíše anekdotické, já nevím, abyste věděli. Svítějí do ucha. Transkraniální světlo do ucha. A má to efekt, jo? Když začínala fototerapie, tak ta jedna z těch prvních takových jako kontrastudií byla ta, že oni srovnávali svícení fototerapií a svícení do podkolení jamky a zjistili, že to má stejný efekt, ale ukázalo, že ta studie byla nějak jako dost fejková. Ale tohle je zase seriózní vědecký materiál, který byl publikován, není to tak dlouho. A poslední dvě metody, tohle to je kryoterapie. V Praze už se otevřela centra, která nabízejí kryoterapii jako léčbu tady depresivní, ne, oni to nenabízejí, ale my máme evidenci o tom, že se dá léčit nebo ovlivňovat nálada pomocí kryoterapie. Minus 160 stupňů, zástěrka, rouška na pár minut a mám jednoho pacienta, který mu to nezabralo, jinak nemám žádný jiný jako informace o tom, že by to fungovalo v České republice. Ale je to zajímavý. A pak naopak, máme zase hypertermii, což je vlastně sauna. Jo? To, ale to všichni známe, že ta manipulace naším autonomním vegetativním systémem
vede k ovlivnění řady věcí, včetně ovlivnění imunitního systému. A zase jsme u té imunity a u toho mozku. Tak jenom nechte si to zase projít hlavou, berte to spíš jenom jako. A tohle je obrázek Pavla Grofa, který je česko-kanadský psychiatr. On se hodně zabývá bipolární poruchou a on dal jeden rozhovor myslím, že do Lidových novin, a tam právě Jirkovi Pásovi řekl, že lidi se budou léčit světly a magnety, tak já jsem vám tady představil některé ty stimulační oblasti, ale prosím pěkně, nezapomínejme na tenhle ten citát, který tedy říká, že náš mozek je velmi komplikovaná struktura, pravděpodobně nejkomplikovanější ve známém vesmíru. Kdyby byl jednodušší, tak bychom to asi nedokázali pochopit tím mozkem. Tak já vám moc děkuju za pozornost a těším se na otázky. Díky.